Já chci něco dobrýho. Tohle bude v pohodě. Tohle jsem si nechávala pro sebe. Tak já se vezmu tohle. Ty jo, kola hustý. A bobony si taky vezmu. Hej, nám je zbylen zelenina. To snad ne. Nastal čas si udělat salátek. Hned to půjdu nakrájet. Děláte se ze mě srandu? Tady už není absolutně co jíst. Nastal čas na výzvu. Uj, to je zajímavé. Pro začátek chci sladké želé. Opravdu ho miluju. Želé? To je jednoduchý. Vezmu si láhev mé oblíbené Fanty. Ta to zvládne. To je dobrota. Dále si vezmu med, který taky prostě zbožňuju. Mňam. To je poprvé, co vidím lidi pít med. Kventina, nezbylo ti vůbec nic. Co? Ty opravdu, jedna kapka. Tyjo, co dělat? O, já vím. Někde v lese najdu medíček. A, tady je. No, doufám, že se mi včely nebudou chtít pomstít. A, asi budou chtít pomoct. Co to se jim uteklo? Ale hlavní věc je, že jsem si donesl tenhle úl. Je něm hodně sladkého medíku. Jinak se ho smíchat s Fantou, aby vzniklo krásné želé. To je vynikající medík. Z lesa je to nejlepší. Tak, naliju ho tam. A pak to nechám zousnout. Hlavně je to hezky promíchat. A teď to dám do lednice. Zbývá jen chvíli počkat. A se tím, co budu čekat, můžu zahrát na telefonu. Tak, do toho, tu máš. Tak, dobrá. Já myslím, že udělám želé z jahůdek, borůvek a ostružin. Na to nacpu ty bobulky do láhve. Ale to jasně, že není všechno. Kventinův nápad s medem se jim moc líbil, takže udělám to tež. Bobule jenom zaliju medem. Určitě to bude moc dobré. Myslím, že vítězství mám v kapse. Uj, to vypadá krásně. A co tam dělá šéfka? Co milují všichni lidé na paletě? Jasně, že skytlsky. Tak proč nepřát Emily želé s těmito lahodnými bonbonkami? Nejdřív si vezmu červené a nasypu je do láhve. Dále si vezmu modré a udělám to samé. Pak zelené, žluté, oranžové a zase červené. Teď si udělám základ. Rozpustím cukr ve vroucí vodě. A výslednou kaši naliju na bonbony Skittles. A abych nemusela chodit do lednice, můžu použít tekutý dusík. Co to je? To je super věcička. To je zima. To je zajímavé. A k čemu to používáš? A jasně, že mi to nenapadlo hnedka. Udělám to taky. No a je to, máme hotovo. Dobrou chuť, malička. Konečně? Ty jo, želé z Fanty, to je zajímavý nápad. To je vynikající. Mňam. Teď ochutnám želé babičky. Co to je? Nějak to nezouslo. A ucpalo se to. No dobrá, toho teda nechci. A co udělá šéfka? Ty jo, wow, to jsou skytlsky. Já je tak miluju. Výtečná chuť. Je to geniální. Šéfko, vyhráváš jednoznačně. Opravdu? To jsem teda nečekala. Děkuji. Tentokrát chci velkou sušenku Oreo. Uděláte ji? Snadno. Tak, nejprve se vezmu kufr. Mám schované se za té čokoládové zásoby. Jen se na to podívejte, kdyby se cítili tu vůni. Prostě báječné. Nejprve tu čokoládu rozlámu na kousky. Tak.
Hotovo. A teď ji rozpustím pomocí hořáku. Chci totiž takovou čokoládu. Hotovo. To tak pálí. Ale já jsem profesionální kuchař, takže nulou čokoládu do formy ani nemrknu. To je hrůza, to tak bolí. Proč se tak ho trestat? Navíc je to všechno mnohem jednodušší. Vezmu běžné těsto a kakao Nesquik. Pak všechno hezky promícháme. Tak. A vyválím z toho malé kuličky. Kuličku dáme do vaflovače. Hezky to přimáčkneme a čekáme, až se sušenka udělá. No, je to lahodná čokoládová vaflička. To je vůně? Kventy, na čemu se směješ? Yes. Babi, proč si děláš takovou práci? Existují žetové Oreo. Proč je co vařit? Podívejte se, jak hodně vypadají. Moc lahodně. Nemůžu se ovládnout. Musím jednou ochutnat. Jenom jednu. To nebude žádný problém. Wow. Ta náplň je prostě božská. To je to nejlepší na světě. Mňam. Dobrá, ochutnám ještě jednu. To je tak vynikající. Quentin je prostě neponaučitelný. A já budu pokračovat. Vezmu si arašidové máslo a hezky s ním pomažu všechny sušenky. Malička z toho bude nadšená. Teď dvě sušenky spojíme a máme z toho krásné velké Oreo. To je ale nádhera. Tak, moje čokoláda je hotová. Teď nadínám vrstvu vynikajícího krému a další čokoládu. A teď svoji sušenku ozdobím, aby vypadala úplně jako originální Oreo. Jen se na to podívejte. Vypadá to opravdu jako pravé Oreo. Jsem geniální. Vítězství mám v kapse. Tadam! Quentin, já nechápu. Ty to děláš schválně nebo co? Co to povídáš, babi? Ale ne, sjedl jsem všechno náplň. To je hrůza. Musím něco vymyslet. Jasně, vezmu si růžovou nutelku. To bude skvělá náplň pro Oreo. Mňam, je vynikající. A můžete si nafukovat ty bublinky. Hustý. Tak zbývá nutelu pomazat všechny sušenky. No a mám hotovo. Může se podávat. Dobrou chuť. Tyjo, to je velká čokoládová sušenka. Vypadá tak lahodně. Chci jít nejrychleji ochutnat. I když má jednu obrovskou nevýhodu. Je strašně tvrdá. Promiň, šéfko, ale nechutná mi. Podíváme se, co mi udělala babička. Tyjo, to jsou pěkný domácí sušenky. Ale nepadají moc jako Oreo. Tyjo, dobrý. I když vůbec nechutná jako Oreo. Ale jaký je v tom rozdíl? Hlavně, že mi to chutná. A zbyla sušenka od Quentina. Oni se nejvíc podobají pravému Oreo. Akorát ten krém je jiný. Tyjo, to je bubblegum Nutella. Hustý. To se mi moc líbí. Quentine, gratuluju ti k vítězství. Jo, já jsem vyhrál. Tyjo, to se není možný, babi. Tentokrát chci něco složitějšího. Chci sendvič. Uděláte ho? To zvládnu levou zadní. Vezmu si všechno nejlepší. Jahodový džem, nutelu a čokoládovou pomazánku Milka. Oj, akorát to musím nejsi fotajusit. Vůbec mi to nejde. Quentine, pomůžeš mi? Snadno. Ne, to zkusím. Vidíš? A je to. Tyjo, to je dobrota. Teď už si to nechci dát, babi. Co? Ukradla mi marmeládu. Že se nestydíš. Budu si muset udělat čokoládový sendvič. Stejně to bude moc a moc dobrý. Na tou stylu čokoládové pomazánky. Hezky to rozetřu. Zakryju dalším kouskem chleba. A svrchu na to nakreslím něco roztomilého. Třeba obličej pandičky. Babi, chceš znát můj názor? Není to roztomilé, je to banální.
Navíc Emily se žádal o normální sendvič a ne o sladký. Já začnu sýrem. Nejprve se ho nastrouhám. A pak do něj přidám červené barvivo. A čím víc jich bude, tím to bude lepší. Takže z toho mám 6 hromádek barevného sýru. Dokoukáte, co? A teď tím hezky ozdobím toustík. Pak to zakryju dalším chlebíkem a dám to zapéct. Toustovače budou toasty hotové za pár sekund. No a králíček není roztomilý. Babi, radši se podívej na tohle. Tohle nejsou prostě sendviče, ale další mistrovské dílo. Dáme na talíř a můžeš se podávat. Máš to nudný, já to mám roztomilejší. Už to máte hotový? Ale ne, co mám dělat? Ale něco najdu, z čeho dělat sendvič. Hlavně, že nějaký udělám. Tak, to bych měl. A teď ho musím ohřát. Použiju žehličku. To je ten nejrychlejší způsob. Vidíte, proč se to dělali tak dlouho? Já tam všechno za pár sekund. Vendě, nehoří ti to? Oh, radoval jsem se moc brzy. Emily, omlouvám se. Wow, fuj, to ani nebudu ochutnávat. Vypadá to nechutně. A smrdí to spáleným. Radši ochutnám to na sýrový sendvič od čévky. Ty, on je taky duhový. To vypadá úžasně. Mňam, to je lahoda. Moc mi to chutná. Mňam. No a teď zbývá jen ochutnat babičiny roztomilé chlebíčky. Ty, to je roztomilý. To vypadá jí nejlíp. To je dobrota. To je báječný. Babičko, gratuluji ti k vítězství. Jsi nejlepší. Oho, já věděla, že to bude chutnat, vnučko. Děkuji. Sleduj náš kanál a ti neuniknou se nezrušící a zabavné výzvy. Bude to ještě větší sranda, měj se krásně. Ahoj, ahoj.